Dobrý den, opět po týdnu pro vás máme připravené nové zprávy. Na konci března oznámila Česká pošta, že bude rušit 300 svých poboček, to se týkalo také pošt v Českém Těšíně. Klíč pro rušení však nebyl úplně logický, a tak město vyjednalo s vedením České pošty výměnu uzavíraných poboček. Jednotlivé české pošty se měly uzavírat podle toho, jak jsou od sebe pobočky vzdálené, a ne podle toho, jak jsou vytížené. V Českém Těšině to dopadlo tak, že původně se měly rušit dvě pobočky, to znamená, měla se rušit Mojská, měla se rušit i Svibice na ulici Kysucké a měla zůstat hlavní pošta a pošta na Ostravské na Mostečáku, jako když to řeknu lidově. Nakonec se nám podařilo s Českou poštou dohodnout na tom, že se zruší pošta na Ostravské nahoře na kopci a zůstane nám otevřena pobočka ve Svibici, kde je největší kumulace obyvatel. Je to největší sídliště, takže bylo určitě logické, že jsme nějakým způsobem bojovali o to, aby ta Svibice zůstala zachována. Pokud by došlo k uzavření poboček ve Svibici a na Mojské, lidem by v centru města zůstala pouze jedna pošta, a to na Nádražní ulici. Byl by tam asi na hlavní poště velký přetlak, protože většina lidí by to směřovala na hlavní poštu. Nahoru na kopec by asi moc lidí nejezdilo, takže jsme nechtěli nějakým způsobem dojít k tomu, abychom tady řešili ucpané město, problémy s nějakým čekáním, a už si myslím, že někteří lidi dnes při tom normálním běžném provozu stojí v nějakých frontách, když tam je větší kumulace lidí. Já věřím, že i občané budou spokojeni. Vyjednat neuzavření všech poboček nebylo možné a bylo nutné najít kompromis, u kterého bylo jasné, že nikdy nebudou spokojeni všichni obyvatelé města. Já jsem jednal s panem Smičkem, který měl na starosti tady ten náš region. Ukázali jsme si mapy, byly tam propočty na počet obyvatel, všechny tyhle ty věci jsme si jakoby z jejich strany řekli, jaké oni mají jakoby důvody, jaké mají měřítko k tomu, aby zavřeli ty dvě pobočky, které byly původně. Já jsem tam zase oponoval tím, že to město nějakým způsobem funguje, že máme vlastně tu kumulaci obyvatel největší ve Svibici, že tam nejvíce starších lidí, matek s dětmi, že v podstatě ta pošta je taky nějakým způsobem pro město prioritní. A když jsme si tyhle ty věci nějakým způsobem vysvětlili, tak mě pan Smiček slíbil, že to všechno znova propočítají, že tam vlastně pošle do Prahy i ty argumenty, které jsme jakoby tady za město sdělili, a výsledek byl takový, že nám tady v tom vyšli vstříc. K uzavření vybraných poboček České pošty by mělo dojít od 1. července. V souvislosti s plánovanými změnami může od léta dojít k malé úpravě otevírací doby pobočky pošty Český Těšín 7 na ulici Kysucká. Českotěšínským tanečníkům se daří. Dětský folklorní soubor Slezánek se na konci dubna zúčastnil krajské přehlídky, kterou zorganizovalo Středisko volného času v Opavě, a získal ocenění poroty a postoupil na celostátní přehlídku do Jihlavy. My jsme děti ze Slezánku zastihli na jedné z jejich zkoušek ve Středisku volného času Amos, kde právě nacvičovali formanský tanec. I ten předvedli na regionální přehlídce souboru v Opavě. Byla to regionální přehlídka folklorních souborů tady Těšinského Slezska a Opavského Slezska. Vystupovali jsme tam s pásmem Zbůjnici, takže malí kluci zatancovali Zbůjníky a pak i s holkami tanec Vyježděj furmanku. Formanský tanec a pásmo Zbůjnici se v Opavě líbilo porotě přehlídky i publiku. Překvapivě nás chválili, bylo to něco jiného, protože jsme vystupovali s Gajdošem, takže to se jim moc líbilo. Líbilo se jim ten projev dětí, zpěv, kroje, takže byli jsme pochváleni ze všech stran. Malým tanečníkům a zpěvákům Slezánku budeme držet palce, aby se jim na červnové celostátní soutěži v Jihlavě dařilo. Do Jihlavy se nejezdí pravidelně, právě od toho jsou ty regionální přehlídky, kde se potom postupuje vlastně na tu celostátní přehlídku. Vlastně pojedeme úplně s tím stejným pásmem, protože vlastně s tím pásmem jsme postoupili.
Během roku se členové souboru Slezánek ve městě zúčastňují třeba vítání občánků a mnoha kulturních i společenských akcí. Máme přibližně 20 dětí v rozmezí 6 až 15 let. Pro nové členy otevřou ve Slezánku své brány zase v září na začátku nového školního roku. V poslední době se dařilo i dospělým zpěvákům ze souboru Slezan. Ti se na začátku května zúčastnili mezinárodní přehlídky regionálních souborů Zlatý klas v amfiteátru v Zebřidovicích. Zpěvačky folklorního souboru Slezan spolu s gajdošem Petrem Unuckou vyhráli první místo ve své kategorii. Gratulujeme. Správa účelových zařízení Český Těšín má na starosti nejen městská sportoviště, ale také se nově věnuje dětem v mateřinkách a ve školních družinách. O jakou spolupráci se jedná, vám prozradíme v následujícím příspěvku. Mateřské a základní školy, jejichž zřizovatelem je město, nově využívají sportovní halu, ve které se tak děti mohou pořádně vyřádit. Tyto prostory bývaly brzy odpoledne prázdné a dnes jsou plné dětského hulákání a smíchu. Je to dáno tím, že jsme ve spolupráci s SUZ přišli s nápadem zapojit školky a připojili se k tomu i vlastně školní družiny, umožnit jim pohyb tady ve sportovní hale, která je v těchto těch hodinách jakoby prázdná, a vyplnit ten čas a přivést děti k pohybu. Zájem je velký, jsou rádi, že jsme s něčím takovým přišli, protože sami cítí, že ty děti tady v tom prostoru, v té velké hale si to užijou a mají z toho radost, těší se na to, tak já věřím, že tenhle ten projekt je životaschopný, že to bude pokračovat. Projekt se rozběhl záměrně až teď před koncem školního roku, aby se otestovalo, zda opravdu děti a jejich pedagogové mají o něj zájem a zároveň, aby se takzvaně vychytali všechny mouchy. Mají tady vlastně zaměstnance SUZ, sportovního manažera města, který se těm dětem věnuje, který vlastně i těm pedagogům může poskytnout nějaké rady, jak pracovat s těmi dětmi při nějakém sportu, ať už to je venku v jejich jakoby zařízeních, a nebo i tady. Takže já si myslím, že to je smysluplné a že ty děti si to hlavně pěkně užijou a mají z toho radost. To je to hlavně, s čím jsme přišli, jo? Aby prostě ty děti byly v pohybu, protože víme, že ta obezita u těch dětí už je v útlém věku a ten pohyb ten dětem chybí. Tady v tělocvičně s nima děláme různé pohybové hry, hrajeme tady i nějaké soutěže, děti se rozdělí na několik skupin, hrajou fotbal a ti druzí třeba hrajou tady různé honičky a pohybovky. Právě protože jsou děti na tom dneska tak, jak na tom jsou, tak se snažíme právě nabídnout ty pohybové aktivity i tady, a aby to dohnali to, co dneska už nemají, že chodí ven na stromy. Asi největší problém je někdy ten strach takový, že bojí se někde vyšplhat nebo dělat něco prostě naplno, jsou takové trochu někdy pohodlné, a to je taky ten problém, že rychle se vzdávají, takže spíš taková ta zarputilost a ta snaha, ta není taková, jak byla kdysi. Přestože se dneska děti pohybu spíše vyhýbají, hravou formou zvládnou úplně bez problémů hodinu v hale sportovat. Co tě tady dneska nejvíce bavilo? Asi ty hry, a jak jsme hráli fotbal. A kterou hru si neznal? Třeba to, jak jsme táhli na tom laně. Mně se dneska nejvíce líbila asi ta výbiša a ještě opice a obluda. Mně se tu nejvíc líbil ten fotbal, mrazík a opice a gorily. Mně se nejvíc líbil ten fotbal a ještě takové to tahání. Co se tobě nejvíce líbilo? To, jak jsme ty opice a příšery a ještě ta výbiša. Pedagogům se stačí pouze domluvit na konkrétním čase se zaměstnanci správy účelových zařízení a pak mohou s dětmi do haly vyrazit. Nemusí se finančně podílet, správa účelových zařízení má sazebník a v sazebníku je zaevidováno, že rada města rozhodla, aby školská zařízení spravovaná jakoby zřizovatelem měly tady vstup zdarma. Do konce školního roku už zbývá jen pár týdnů. Po letních prázdninách by chtěl Český Těšín v tomto projektu pokračovat. Město navíc už teď organizuje svoz škol a školek, které nejsou v blízké vzdálenosti haly, jako jsou třeba Stanislavice, tak aby tento projekt mohli využívat opravdu všichni. Se začátkem května začala také letní příprava malých hokejistů mimo ledovou plochu, takzvaně na suchu. My jsme navštívili jeden z tréninků nejmenších hokejistů HC Vlci v minulém týdnu. Na hřišti Masarykovy základní školy se pravidelně v rámci své letní přípravy schází hokejová přípravka HC Vlci.
Máte chycený, roztáhne ruce nohy. Ondra, roztáhne ruce nohy. Tak jeden Matěj, zachraňuj. Dominik, Domčo, zachraňuj. Dívej, tady máš Mrazíka. Tak, dotknout se ho, Sarinka chycená. Letní příprava nám začala 2. května, hned po státním svátku a bude končit na konci června. S tím, že děti absolvují veškerou letní přípravu na sportovišti tady v Masarykových sadech, na Frýdecké sportovní hala Gymnázium a naše nová sportovní hala v Českém Těšíně. Tady u těch nejmenších dětí se snažíme co jak nejvíc ty tréninky dělat formou hry, to znamená různé soutěže, soutěživost, závodění, aby to nebyl ještě takový cílený trénink, aby ty děti to bavilo, aby měli motivaci zase příště přijít. Celkově ten trénink je postaven tak, aby ty děti, aniž by si to uvědomovali, tak pomaličku si tu fyzičku zlepšovali. To znamená, jsou tam zařazené prvky, kdy ty děti opravdu na té fyzice pracují, ale je to takové přirozené. S tím, jak děti rostou, otevírají HC Vlci stále nové, starší kategorie. HC Vlci letos budou podruhé otevírat kategorii dorostu, to znamená, to bude kategorie 2007 a 2008 ročníky. A to je nejstarší kategorie a nejmladší kategorii tady vidíme, tohle je přípravka, s tím, že zhruba od té přípravky po ten dorost HC Vlci mají cca kolem 130 dětí. Mladí hokejisté rádi přivítají do svých řad nové členy, ty nejmenší i trochu starší. Vítáme všechny nováčky, tady tyhle tréninky jsou pro ročníky 2017 a mladší. Tyhle tréninky jsou každé úterý a čtvrtek od 17 hodin. Můžou přijít starší děti, tyhle budou zařazeny do jiné kategorie. V té letní přípravě tam to ještě není tak důležité, ale spíš, aby se dostali do kolektivu. Přesné informace o jednotlivých věkových kategoriích mladých hokejistů najdete na webu na www.hc-tesin.cz. Ještě zhruba měsíc budou děti trénovat na venkovních hřištích. Pak bude letní prázdninová pauza a od srpna začne trénink opět na ledě. Již v srpnu bychom chtěli, kromě tréninku na ledě, tak máme naplánované soustředění, máme naplánované pro ty nejmenší děti příměstský tábor a všechno to bude spojeno právě s tréninky na ledové ploše. Letošní sezóna byla pro Vlky poměrně úspěšná a vedení klubu je spokojené. Ty výsledky nebyly špatné. Na závěr sezóny naši starší žáci absolvovali třeba krásný turnaj v Levicích, který vyhráli, nebo naši čtvrťáci v příští sezóně vlastně mladší žáci si v Karvině zahráli turnaj, který hráli poprvé na velké hřiště a skončili na 3. místě. Když shrnu tu sezónu, tak za mě ten nejlepší výsledek je ten, že ty děti po konci každého tréninku, každého zápasu, každého turnaje s úsměvem na rtu se ptali svých vlastních rodičů, kdy bude znova nějaká další akce, a to je pro mě jeden z nejlepších výsledků. Rozvoj mládežnického hokeje v Českém Těšíně je možný nejen díky zájmu o tento sport ze strany dětí a rodičů, ale i obětavosti lidí z klubu HC Vlci. Hrozně bych rád poděkoval a vyzdvihnul práci naší sportovní referentky Petrine Vološové. A bez níž bychom určitě nedosahovali takových výsledků, jako dosahujeme, ale máme i skvělé portfolio trenérů, jako je Sebastian Zogala, Roman Pavlík, Radek Lelka, já bych nerad na někoho zapomněl. Rád bych poděkoval i organizacím, které nám umožňují tyhle sportoviště, jako je základní škola Masarykova, jako je Gimpel, jako je sportovní hala, která patří pod organizaci SUS Frýdecká. O tom, že lední hokej má v Českém Těšíně tradici, není pochyb. A aby měl i budoucnost, o to se právě snaží lidé z HC Vlci. Městská knihovna Český Těšín vás srdečně zve na literární festival Čtení nad Olzou. Od pondělí 22. do pátku 26. května je připravený pestrý program jak pro školy, tak širokou veřejnost. Například v pondělí 22. května bude v Avionu workshop Evy Ryuko Úvod do kaligrafie. O den později v úterý bude v kavárně Avion scénické čtení pro děti a rodiče Nerozluční přátelé. A na závěr v pátek 26. května bude v Avionu autorské čtení a beseda Michala Sýkory Případy detektivů od Nejsvětější trojice. Podrobný program festivalu naleznete na www.knihovnatesin.cz. Středisko volného času AMOS zve na výjimečnou výstavu kreseb českotěšínského výtvarníka Oldřicha Kamrátka. Obrázku, které zachycují krásu architektury Českého Těšína a Češina. Vernisáž výstavy se uskuteční v pátek 19. května 17 hodin v Galerii Centra folkloru Těšínského Slezska v SVČ AMOS. Součástí zahájení výstavy bude doprovodný komentář badatele těšínských příběhů a milovníka historie obou měst Milana Černého. Hudebně vernisáž doprovodí Gajdoš Petr Unucka. Výstava potrvá do 16. června 2023. To je z těšínských minut už vše.
Opět za týden pro vás budeme mít připravené nové informace z města. Do té doby se mějte hezky. Na viděnou.